Lidi se dělí na lovce a oběti. Nezáleží na tom, jestli se narodíš chudej nebo se stříbrnou lžičkou v prdeli. Vždycky máš možnost volby, na kterou stranu se přidáš. Tady máte zbytek. Tím to pro mě definitivně končí. Vraťte mi směnky. Nic nedostaneš. Musíš vidět. Od března v kinech. Jo, tak ty se zdal na pána Boha. To je novinka. Takže od teďka už jenom dobrý skutky, jo? No?